Ahoj všichni, tady Mit a vítám vás u nového videa. Superman, jak určitě už víte, je ve hře a vypadá úplně úžasně. Dneska si ukážeme, jak splnit všechny jeho questy, ale předtím musíme ještě probrat několik novinek a jeden leak, který je dost brutální a mohl by změnit Fortnite tak, jak ho známe. Bearhug emote musel být kvůli tomuhle dost nevhodnému bugu pozastaven a mohli jste ho používat pouze v lobby. Teď jsme dostali možnost po dobu 30 dní ho zadarmo, tedy že vás to nebude stát žádný refund token, vrátit do shopu. Já se ho ale nechávám a prostě počkám, až ho opraví. Do hry přidali Propifier, novou zbraň přímo od mimozemšťanů, která vás změní na libovolný předmět. Takže si můžete vybrat třeba křeslo, když budete zrovna v domě, nebo keřík, když jste venku. Těch možností je opravdu hodně a s tímhle předmětem nás čeká spousta zábavy. A kdež je Propifier najít? Z čestek na talířích, které vás unášejí do minihry a přímo v mateřské lodi. Mě je ze zlatého lutu, ale nepadla. Tak nám prosím, dejte do komentářů vědět, jak a kde jste Propifier našli vy. Časem by ho měli prodávat i některá NPCčka. Epici píšou, že nám dají vědět, až tuhle funkci zase spustí. Z nějakého důvodu ten prodej u NPCček furt vypínají a zapínají, jako svíčky na vánočním stromečku. Mimozemským parazitům se prý kvůli působení bouře snížil počet životů ze 60 na 30. Tak proto musí mimozemšťané vytvářet své zóny. Ostrov na ně působí špatně. A když už se teda bavíme o našich vesmírných přátelích, nepřátelích, podařilo se jim mateřskou lodí vysát část slurpy a teď směřují k další lokaci. Bude to Coral nebo Corny? Uvidíme, jestli dostanou větší chuť na ryby nebo na kukuřici. Vysátou budovu ze slurpy můžete potkat i přímo v minihře. Což je cool detail. Maisie Williams, což je herečka, která hraje Arya v Game of Thrones, dostala svůj vlastní styl na Axa. Což je tenhle mluk. Dost dobrý, co? Rift Tour Ariany sice skončil, ale my dostali nové úkoly. Máme si zahrát 10 her s kamarádem, dát s kamarádem 5x top 25 a použít mimozemský hologram ve Weepingu nebo u Zeleného mostu. To jsou ty, co vás změní na žvíkačku. A za 5 dní se odemknou další questy, odehrát 10 her s kámošem, otevřít 2 kosmické čestky, použít hologram v Risky Reels nebo u šerifa kousek od Lazy Lake. A když splníte všechny tyhle úkoly, dostanete stříbrný deštník. Pokud nemáte s kým plnit úkoly, nestyďte se a napište svůj nick do komentářů. Vždycky se tady najdou super lidi, kteří ostatním pomáhají. A 14. srpna vyjde do shopu Gamora, členka Strážců galaxie a spolu s ní i Star-Lord. To jsem rád, protože mi chybí ten jeho emote. Ten určitě chci. Tak a konečně se dostáváme k těm žhavým, důležitým líkům, o kterých jsem chtěl mluvit do začátku. Nemohl jsem se dočkat. Donald Mustard, to je tenhle týpek, dal na svůj Instagram post o tom, že to, co se stalo ve Fortnite Batman komiksech, bude mít přímý vliv na konec sezóny 7 a na sezónu 8. To znamená, že můžeme očekávat další spolupráce s DC Comics v příští sezóně. No, ale taky tam mluví o tom, že se teďka má dít spousta šílených věcí. Což nás přivádí kousíček výš. A to sem. Tomuhle obrázku. Lidi, tohle je obrázek, který leakři našli k novému LTMku, které se jmenuje Saturn. Většinou, když mají v souborech hry takovéhle obrázky, tak se používají do kreativu. Všechny dobré kreativ mapy mají nějaký svůj krásný obrázek. No, ale tenhle obrázek je o dost jiný, než jsme zvyklí. Máme tady na něm Peelyho, Jonesyho, Fistika a Medvěda, kteří vypadají, jako by měli lidi role z nějaké úplně jiné hry. Máme tady kouzelníka, bojovníka, tanka a lučišnici. A v pozadí za nima jsou obří kamenné sochy. Lidi, tohle trošičku vypadá jako úplně nová Fortnite hra, za prvý. Podobnou grafiku používají mobilní hry. Já se nemůžu pomoct, ale nedivil bych se, kdyby prostě vyšla nová Fortnite hra. Nějaké mobilní RPGčko úplně s novou grafikou? Něco takového. Otázka ale je, proč by to teda bylo v souborech hry našeho Fortniteu, to je docela divný. Takže by ze začátku vyšel jenom mod do Fortniteu, aby zjistili, jak se takováhle hra chytne, jestli to lidi vůbec bude bavit, jestli o to budou mít zájem. Možná něco testují. Víc toho bohužel nevíme, máme jenom tenhle obrázek. Ale když se to spojíte s tím, co říkal Donald Mustard, že je prostě vyhypený ještě v téhle sezóně na ty věci, které se budou dít, tak mohla by vyjít minihra do Fortniteu nová, nebo úplně nová Fortnite hra na mobily? Zamyslete se nad tím a já vám dám vědět o všem, co se mi podaří zjistit. No a když máme tohle za sebou, tak můžeme skočit na ty questy pro Supermana. Abychom mohli splnit Supermanovy challenge, tak potřebujeme jako první Supermana samozřejmě odemknout, tedy Clarka Kenta, jeho alter ego. Na to potřebujeme splnit questy od Beast Boye, Batmana a nebo od Clarka Kenta, od NPCčka Supermana. Já padám teda do sadu, protože ten mám nejblíž a jdeme zjistit, který NPCčko je tam. A je tady Clark Kent.
Defeat Aliens. Dobře, takže mám od něj quest na zničení mimozemšťanů. Tak bohužel v té hře s tím Rambou jsem to nemohl dodělat, protože žádní mimozemšťani už tam nebyli, ale ten quest mi na hodinu zůstává. Si můžu teďka zapnout další hru, padnout někam, kde budu vědět, že jsou mimozemšťani a splním to. Letí mi to krásně přes houle Hatchery, takže tam pro mě bude snadné zabít mimozemšťana, když tam honem padnu a sejmu jednoho trespásera. Ale jedno vidím naproti přes ulici. A jo, hotovka. Abych odemkl Clarka Kenta, dámy a pánové, kterého potřebujeme na zbytek těch challengeí, tak musím takovýchhle questů udělat 5. Takže to bude docela grind, ale nevadí, jdeme na to. Tak, já zase frčím za Clarkem, protože ho mám nejlépe v zóně. A doufám, že dostanu teďka inačí quest, než zabít mimozemšťana, aby ho mohl splnit hnedka v téhle hře. I když Bony Burbs je ještě v zóně, takže možná tam stihnu teoreticky zabít ještě nějakého mimozemšťana z letajícího talíře. Ale úplně jistý bych se tím nebyl. Má tady další quest, Visit Mothership or Alien Biome, což je určitě lepší quest, než zabít mimozemšťana. Protože nám teoreticky stačí hodit Alien Nenites a skočit do něj, nebo přijít do Holy Hatchery. Myslím si, že aby jsme navštívili mateřskou loď, tak na to musíme být v normální hře a hrát tu mimozemskou minihru, že jo. Takže to asi úplně tady nemůžeme udělat v Team Rumble, ale to nevadí, protože není problém navštívit mimozemský biom, že bych musel něco vidět. A naštěstí tady vidět nepotřebujeme. Ne, kámo, někdo po mně střílí. No tak, nekažte mi challenge, prosím. Teď nic nevidím ani. Jenom by mělo stačit dojít tady do tohle mimozemského biomu. Op, yes, hotovka přímo v téhle hře, tak to je paráda. Tak tenhle quest je určitě lepší než zabít mimozemšťana, pokud to plníte v Team Rumble. A líbujem. Ještě jeden quest, takhle od těch NPCček a budu mít spray Supermana, ale jinak ještě 3. Do Clarka Kenta. Hej, prosím, mi to dobře lítá jenom kolem toho sadu. Takže si zase, dámy a páni, plním ten stejný quest jako předtím. Navštívit mimozemský biom. Šup. A honem pryč. Supermanův spray odemčen. Konečně mi to jednou letí z jiného směru, tak můžu jít do toho beepingu pro quest. Uvidíme, kdo to tam rozdává. A taky si zkusíme udělat nějaký jiný quest, že jo, abyste měli více příkladů, jak to splnit. A tady je Mr. Beast Boy na mostě. Zabít. Hej, chill. Naštěstí aspoň to vyřešení takhle. Máme jet nějakým vozidlem rychlosti 99, což je docela dost. A nebo zase zabít mimozemšťana. Takže jsem se zaradčil toho mimozemšťana. A padla mě jedna giga smart strategie, jo, sledujte. Hej, borce, napadlo to samé. Musí být můj! Yes, mám ho já! Borce, napadlo to samý. Zase mi to letí dobře přes Beast Boye a potom snad stihnu rovnou zabít i mimozemšťana v Holy Hatchery. A potom už budu mít Clarka Kenta. Budeme vzít mimozemšťana, Defeat Alien, ano. Oh, Borec si koupil Rift, tak to bylo chytrý. To je, já koupím taky Rift. Ten je mega chytrý. Počkej, ten můžu použít jeho. Yes! Tak to bylo omega chytrý. A snad tam zbydou teda ještě nějací trespáseři, no. Nebyl bych si tím úplně jistý, protože tyhle questejka plní asi hodně lidí, no. Jednoho vidím, lidičky. Musím být rychlý, honem. No skup! Mě to nevytřelilo! Mě to netřelí! Mě málem zabil! Ale dobrý, máme to hotovo! Yes! Oh yeah, boys. Clark Kent odemknut. Dokonce i s Thanosovou rukavicí. Paráda, takže už mám tady v loku a můžu se ho nasadit. To je skvělý. Tak, teďka nás čeká přestrojení na Supermana. Potřebujeme použít jenom telefonní budku. Jedna telefonní budka je tady u Misty Meadows. Superman s křídlama, to jste ještě neviděli, co? Jup. Vlezeme do telefonní budky a vylezeme jako Spider-Man. Superman, nice. Tak to vypadá skvěle, jo. A získal jsem díky tomu tenhle emote, kdy se můžu přeměňovat. To je paráda. Tak, juličky, já se nahodím Supermanovou kápi v lokru. Si myslím, že ta funguje i jako glider. To je takový můj odhad, uvidíme. Jdeme splnit poslední quest. Máme poletět kruhama. Tak jsem zvědavý, jestli to můžeme splnit rovnou při landingu. Tak je super, že nám to letí kolem beepingu, protože můžu vyskočit až přímo u toho, takže pro mě jistě to už splním. Aspoň doufám, že to splním na poprvé. Tak, tady vidíme už ty kruhy. A OK, tak ne, tak jsem se spletl. Já myslel, že budu mít backblink Supermanu. Ale ukázalo se, že mám pořád ty křídla a to se mi nezapočítal ten kruh. OK, já stačí 5, takže by to mělo být dobrý. 2, 3. Já ho misnu ten jeden, ach jo. Ne, já ho misnu, budu muset jít znova. Mám nápad, lidičky. Když se přestrojím teďka na Supermana, tak už by to mohlo fungovat jako glider templák. Mazec! Ne, okay, tak glider má takový. Glider má normálně křídla, ale dívejte, jaký má svůj způsob padání. Supermanovský styl, tak to je nádhera. To je luxus. Tak, prohodil jsem i posledním kruhem a mám i
Daily Planet Backbling, konečně mám všechno hotovo. No a jak získat tady temnou verzi Supermana? A tak dále, a tak dále. Musím plnit epické questy, lidičky. Epické questy. Takže view quests a jo, ty fialové. Prostě všechny fialové questy je potřeba splnit. Na černého Supermana je potřeba 84, což je docela záhout, jo. Já mám splněný jenom 35. Lidičky, děkuju vám za sledování, tohle je pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, prosím dejte like, ať se dostane k co nejvíce lidem. Odebírejte můj YouTube kanál, čím víc nás bude, tím líp. A samozřejmě můžete podpořit moji tvorbu, když si zadáte do item shopu pod top Mitrandir. Ale to je absolutně dobrovolná volba. Like a odběr dál, ale musíte. Dělám si stranu, mějte se krásně, uvidíme se u příštího videa. Ahoj!